Co bude Pozicí nevíme samozřejmě, ale... No. Za... Rozpočítadlo jebal šukal. Eniky, beniky, kliky B, abr fábr, dominé. Použijte auto od tebe? Koupil bych? Asi ne. Volby. Tak, koho jsem si vybral? Teďka to vezmu postupně. Začneme s tím program všech. Já jsem si tohle prostudoval, já si myslím docela pečlivě. A podíval jsem se na všechny programy a i program Antifa v závorkách Piráti. Podíval jsem se na takzvanou stranu nebo budoucí stranu, nebo já jsem nepochopil přísaha, Robert Šlachta. Německý šlacht znamená bitva, zabíjačka, jo? Tak Robert zabíjačka. To je jenom vtip. Já si myslím, že on by byl dobrý. Jenomže problém budou, kdo udělá s kým jakou koalici. To je ten můj největší problém. Volný blok Lubomír Volný. Taky jsem se podíval na jeho program. A mimochodem všechny tyhle programy jsou skoro stejné. Bavím se teda o programu, který nejsou levičácké. Chceme svobodu, svobodu projevu, nechceme tady přistěhovalce, nechceme, aby se kradlo. Jako to, je jako horoskop, štír. Dneska se potkáš nějakou mladou paní, rozejdeš se možná s tvojí partnerkou, vyhraješ peníze, prohraješ peníze. Jako ty programy všech stran jsou horoskopy. Jak to člověk přečte, tak člověk v tom najde, že mu osobně to vyhovuje. A volný blok s ním mám taky, takový malý problém, protože podle mě on, Lubomír Volný je taková volná divoká jednotka. A bacha jo, tady co lidi napsali, jsem si velmi vážil vaše příspěvky tady. Potom k tomu přijdeme. Kivadlo jsem měl. Taky jsem se podíval na ANS, Aliance národních sil Vladimíra Vítová. Nemá nikoho. Tak tady samozřejmě z mojí strany není taková věc, já si říkám, o, ten je dobrý, ale nemá nikoho. Koho, ho bude volit, tak budu volit komunisti například. Příklad. Jo, ty, ty jsou v hovně úplně. Ale taky člověk, když si vybere nějakou stranu, musí uvažovat, jaké možnosti mají. Jako já bych rád sedl na nějakého půl poškozeného koně, než nějakého mrtvého osla. A to je můj názor, jestli vám nevadí. OK. Okamura, já jsem šel tak dál, že já jsem si prostudoval i co znamená to slovo Okamura. Okamura japonsky je příjmení, ale to slovo Okamura znamená, to jsou dvě významy, znamená to kopec a vesnice, kopcovitá vesnice, Okamura. Takže mám na výběr šlachta, volný, vítová a Okamura. Přísaha, SPD, volný blok, ANS. Antifa, piráti, jednu důležitou věc, ale co jsem se dneska naučil, jsou takzvané rozpočítadla. Anglicky máme klasiku, jiný, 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 mo. jo, když stojíte v kruhu děcka na hřišti a vybíráte si ten, kdo je pryč, vybíráte nějaký fotbalový tým nebo něco tak anglicky, jiný, mini mo. put the baby on the pole, when he's done, wipe his bum and tell his mother what he's done. Já jsem hledal českou podobnost tohohle rozpočítadla a našel jsem eniky, beniky, kliky, b, be, abr, fabr, domine, lce, pelce, do pekelce, Jana musí ven kurva, co máte proti Janě. Tak, já jsem tady nějaké předchozí video, jsem se zeptal, tady ty, co mě sledují, aby mě dali nějaké rady. A tady byly výborné rady, tady byly opravdu názory objektivní. Sice tady se vetřel nějaký idiot, kterého jsem potom musel vymazat. Sice neměl nějaké špatné věci, ale psal kilometry, kilometry a potom začal urážet jiného, co tady sleduje. Jediný, co tady může urážet, jsem já, protože tohle je můj obyvák. No, to je stejné jako vy. Jestli já přijdu do vašeho obyváku a řeknu, máš skurvené záclony, OK, ještě mi možná nabídne, že jedno pivo. A když začnu ošahávat tvoji manželku, tak mě vykopáš prdelí ven před prach. Tak funguje taky můj obyvák. Tohle není demokracie, že tady každý může srát. Jo? Takže jediný, co tady může nadávat ostatním, jsem já. Bacha na to, aby vy jste se mezi sebou nepohádali. A nebo aspoň neurážet někoho. Protože říct někomu, že to je nějaký blbý vesničan, to je na pí čů. Přečetl jsem si komenty a, a, tolik komentů, co tam bylo na tom video, já jsem dostal xkrát víc e-mailů, kde lidi mě radili, lidi mě napsali tohle, tohle, tohle. Opravdu pragmaticky Vzhledy. Vážím si to, vážím si to velmi. Mezitím já jsem se dostal trošku na takové kivadlo. Volný blok, možná i ANS. Šlachta ne. Šlachta nerozumí o zahraniční politice. Ale všichni tyhle lidi v programu mají, že jo, nechceme tady tyhle, nechceme tohle, nechceme to. Jako, jak jsem říkal, to je, to je horoskop. Jediná věc, co mě v tomhle všem bude bavit, jak jsem už říkal, kdo udělá koalice s kým. A někdo tady napsal, jestli všichni tyhle by se dali dohromady, to by byl ráj. Jo, jenomže problém je, tady máme taky nějaké zájmy. Tady jsou pár z těchto volný blok ANS, který jenom chcou ta 1,5%, nebo kolik to je tady v Česku, a už začnou dostávat příspěvky pěvky, peníze, prachy, nezlobte se, já v tom vidím prachy tady, tyhle lidi. Takže jsem zkrátka tyhle lidi všechny začal probírat, přečetl jsem si jejich programy a na konci jsem to vzal, jako na kterého koně bych vsadil. A klidně vám řeknu, že radši sadím na nějakého osla, než na mrtvého koně. A s tím ne v žádném případě neříkám, že ten, co já jsem si vyvolil potom, že je osel, to byl, to byl nešťastný metafor, že jo. Ale zkrátka, ne, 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 ne. Já jsem si vybral jednoho, kterého už jsem měl vybraný od začátku. A jestli chcete, že já jsem povrchný a že ten můj hlavní důvod je, že celá mainstream média je proti němu, to mě stačí jako malá medaile pro tohohle člověka, že já si říkám, tak asi něco špatného neudělá. Pane Okamuro, podle vás to nefunguje? A nebo proč by to pan minister říkal, kdyby to tak nebylo? Pane Okamuro, proč podle vás Rusové nabí Pardon, vy jste hodil rukavici, prosím, já jsem, pana doktora Válka. A spolehá, pojďme a tedy, spolehá, pana doktora Válka, tak, tak to jsou vy, dobré zprávy, co vy na to, pane Okamuro? Výkáme. Promiňte, pane předsedo, já jsem si, Ano, tak k tomu se prosím dostaňme. Já jsem se, prosím, řekněte já to... dvě cílená opatření, jaká by je více za No, čísla se nezhorušují, pokud se nemýlím. Tady. Prosím vás, no. jsme nejhorší v Evropě. A dokonce tohle zhoršují. Tak, za poslední dny se nezhorušují. Co bude? Pozicí nevíme samozřejmě, ale no. za... Co bude pozicí nevíme samozřejmě, ale no. za... Lidi tady psali, jo, že je zrádce, že přeskočí, jak přeskočí, se musel odpojit od předchozí strany, kde byl a podle mě jede jeho směrem. A já samozřejmě s tím, že jsem bývalý ginekolog, astronaut, mám nejdelšího šulina na Moravě a taky jsem skladatel a básník, samozřejmě já jsem tohle musel přeměnit politickým směru, jo, takže ta nová, to nové rozpočítadlo a tohle se stane slavný já si s tím nevydělám peníze. Kdyby každý z vás mi poslal 10 korun, jenom že si tohle poslechnete, wow, já bych byl milionář. Takže jo, bacha, tady je ta nová. To, to bude používat každý od zítka. Eniky, beniky, kliky B, abr, fabr, dominé. Použijte auto od tebe, koupil bych, asi ne. Ty si pryč. Není to krásné? Wow! Tak, op, tady aspoň jeden palec dolů, prosím. <laughs> budou, budou, nebojte. Tohle je jediná moudrost, kterou jsem odvezl z téhle celé prohledávání posledních třech dnů mezi programy a jakou stranu si vyberu. No, a to rozpočítadlo, koho jsem si vybral, bude až na konci. Ale předtím, proč jsem si nevybral pár těch jiných, a proč jsem si vybral toho jednoho, a vrátíme se furt na to, od koho bych odkoupil použité auto a kdo by mě prodal křáp. Co bude pozicí, nevíme, samozřejmě, ale no. Už jsem se se O tomhle tady zmínil častokrát a já to budu furt opakovat. Já jsem bývalý extrémní levičák až do před třech let. A když Trump šel dolů pod tím eskalátorem, ty elektrické schody a prohlásil, že bude prezident, já jsem se postral smíchem. Když prohrála Hillary Clinton, já jsem skoro plakal. A možná jeden rok a půl nebo dva roky jsem byl absolutně proti Trumpovi. Ten šahá na kundy žen, ten dělá tohle a dělá tohle a je rasista a nic toho nebyla pravda. Ale ne, že by Trump se mi zalíbil, protože byl nějaký úžasný politik, jako to, že byl absolutní sprosták, to mě nevadí na nikomu. Jo, tady jsme měli už jednoho chytráka, tady Levičáka, který tvrdil, že, ne, že, by nevolil Trumpa, že radši má Biden, protože Biden je zdvořilý člověk. Polejte mi prdel, zdvořilost nikomu nezachrání život. Ale můj směr hlavní, proč, a tady se mě spousta lidí ptali, udělej video, jak se ti stalo, že se změnil mezi Levičákem a že, že si přešel na, do centru trošku doprava. O tom bude, to není jenom tohle, co následuje, ale hlavní důvod, byl. Já jsem začal vidět, jak mainstream media, CNN, ABC, MSNBC, BBC, Sky News, jak všichni tyhle lidi začali zacházet s Trumpem. A po nějakých dvou, třech týdnů já jsem vypl na Fox News a si říkám, ty vole, tady je jiné hledisko od Trumpa. A když mainstreamová média začne utočit, a když mainstreamová mei... Kurva, já neumím na ní mluvit česky dneska. Co bude pozicí, nevíme samozřejmě, ale... No. Za... Když mainstreamová média útočí na nějakého politika a všichni dohromady, to už je pro mě takový červený signál. Jo, si se otevře takové růžové, fialové, červené světilko. Bing, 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 bing. Tady je něco divného. Dole já vám nechám dva odkazy. Jsou dva rozhovory. Jeden, Daniel Takáč. Rozhovor s Okamurou. Druhý je, Prima CNN a tam je nějaká ženská s červenýma vlasy já jsem ji nemohl najít, jak se jmenuje, to možná budete vědět. Opravdu jsem hledal, jak se tahle kráva jmenuje. A v obou těchto rozhovorů uvidíte, jaké jednávání dostává Okamura od prý objektivních médiích. Jako oni se k němu v těchto rozhovorech chovají, jako kdyby byl pes. A to je jedna hlavní věc, co mě baví, protože jestli ČT24, Prima News a ty ostatní české televize, jestli začnou útočit na jednoho politika, pro mě to je znak, že ten člověk dělá něco dobrého, protože jim vadí a oni z něho mají strach. To, co se dotýká programu Pirátů. Takže Piráti, jenom protože mají to jméno Piráti, by mě mohli slíbit, že mi tady pošlou čtyři kurvy, které mě to vykouří od rána do večera. Ani bych vás nevolil, mohli byste mi poslat milion korun. Nevolil bych pro vás, protože Piráti jsou stejní jako demokrati v Americe. A stejně jako v Americe i v Česku pomalu, ta levice a takzvaná pravice si úplně vyměnili stranu hřiště. Ale teďka rychle přečtu jenom jednu částku. Ze stránky program Piráti. Jsme jediná strana nespojená se skandály, korupcí, byrokracií. Jsme tu 8 let. Hájíme svobodu, přinášíme čerstvé nápady a nebojíme se říkat, co si myslíme. Jo, takže ty ostatní nepřivádí svobodu. Ty ostatní se o říct, co myslí. A já čekám, že vyleze nějaký červíček, že ještě jeden, že chytí o jednoho, kdyby mas média byly dobří, že i někdo u Pirátů měl pokus korupci. Například začnu rovnou s Bartoš. Ten, co byl Antifa, ten, co říkal před pár let, že tady přistěhovalci nechce. No a to o tom už bylo jedno video. No a dobré, tak jdeme dál, jo? Poslední odstavec. Pokračuje tento částka programu Ivana Bartoša. Politici slibují modré z nebe, světlé zítřky a další prázdná hesla. Piráti nabízí jasné a konkrétní cíle. Černé na bílém, pustěná nás na ně. Tak s tímhle já mám problém jenom s tohle poslední věto. Černé na bílém, já bych řekl spíš černém na černém, protože to je barva Antifa. A pustě nás na jakože v Americe, jakože pustili demokrati na republikáni a teďka tam ani někdo si nemůže prdnout, protože tohle se stane tady v Česku. Piráti, jestli se dostanou někam dále, oni si zaručí, že nikdo jiný se nedostane dále, protože je zmrdějí a udělají tak, že ty, kteří nejsou levice, z nich udělají ty dňábly. Jenomže piráti nejsou žádné anděle. Piráti jsou hrůza, ale co oni mají na jejich straně? V první řadě hraje to jméno. Piráti. To oslovuje mladé kreténi, jako ten levičák, co tady, to, dobré, kteří jsou nadšení z toho jména. Já nevím, jestli někdo vůbec zná skurvenou historii, ale piráti vraždili, znásilňovali, okrádávali, buzerovali, spalovali a dělali věci, co dneska dělá Antifa a BLM. Ale to se těm mladším lidem, kteří nejsou v oběhu, nerozumí hovno o politice, jenom ten název se jim líbí. A lidi si stěžovali v mass media roky a roky, jak měl Trump vlasy. Podívejte se na vlasy Bartošíka. Já nemám problém s jeho vlasima. Ty média ale, že Trump měl tyhle vlasy, tyhle vlasy. Bartošík je, vypadá jako vetřelec, vypadá jako dcera vetřelců z toho filmu, nebo chobotnice. Ale to mě je jedno. Já nesoudím lidi, podle jaké vlasy mají. Já soudím lidi, podle jaké koule mají. A já vám můžu zaručit něco mezi těma, co jsem teďka četl. Bartoš je ten, co má nejmenší koule, protože on je pod tlaku, ty, co ho tam doteďka volili, ty, co jsou na jeho straně, on spadne pod těch tlak těchto lidí, kteří budou chtít, aby on se stal víc a víc extrémní levice. Neříkejte, že jsem vás nevaroval. Udělám další metafor, jo, s tím, mě možná někdo zabije. To je jeden z dialektů slov, co znám v češtině. Já znám dialekty. Vy tady nemáte žádné dialekty, jo? Máte Erteple, Imrvere a Šalina. Takže pro mě vybrat si jeden z těchto politiků je, jako kdybych musel nasedat na nějakou Šalinu. Kdo to neví, Šalina je tramvaj. Pro mě si vybrat jeden z těchto je jako vstoupit na nějakou tramvaj. A já potřebuju minimálně, aby ta tramvaj měla nějaké číslo, ale nejenom číslo. Vstoupím na tramvaj na Václaváku a chci jedna na Vínohrady. Tak já mě číslo tramvaje nestačí, já potřebuji, aby tam byl nějaký název, jo, z Václaváka na Vínohrady. Hrubě budeme se snažit trefit. Tak, takže pro mě jediná tramvaj, co jsem tady našel, která má nějaký směr napsaný na čele, ne jenom číslo, je opravdu SPD Tomio Okamura. Ty ostatní mají tramvaje, kde je jo, číslo 69, možná pojedeme tam, ale předtím, než se dostaneme tam, se stavíme tam a tam a tam. Já nechci projít celou skurvenou Prahu, abych se dostal z Václaváku na Vínohrady. Takže tu tramvaj, co jsem si vybral, je SPD Tomio Okamura. A prosím vás, poslední laskavost teďka. Mě nezajímá, a já neho vstoupit do nějakých konverzací tady s lidma, e, příspěvku. O, to jsi vybral špatně a To už jsme měli, to bylo to předchozí video, kde jste dali vaše názory. Takže já nebudu dál vysvětlovat můj výběr a kdo bude chtít, já mu napíšu. Vybral jsem si mojí tramvaj, na které je napsané Okamura. A hotovo. Klidně se na to můžete vyjádřit, ale nezlobte se, jestli se s vámi nespojím, protože hotovo, já jsem se rozhodl a uvidíme, jak to bude. Protože já začínám mít takové malé podestírání, podzírání, nebo se to říká, že možná volby v říjnu ani nebudou. Protože pokud teďka tyhle idioti tady otevřeli farmářské trhy, kde se může prodávat jídlo a žrádlo, klobásy a brambory a zemáky a rajčata, ale člověk tam nemůže prodávat hračky a dřevěný nábytek, já to nevidím dobře do října. A uvidíte, oni to teďka uvolní, teďka v létě, jo, v létě bude jako poslední létě. Prý teda, to nám tvrdili naopak, ale prý to už zjistili v Brazílii a v jiných zemích, kde je teplej, že ten vírus se, nějak, a to není, protože ten vírus nějak zmizí, ale lidi mají tendenci se nachladit méně v létě, protože chodí ho víc na přírodu, nejsou uzavřený v prostorách. Takže já si myslím, že léto, předtím a potom, uvolní ho všechno, ale já věřím, že zase přijde srpen září, já věřím, že do konce září bude další lockdown. A s tím, že oni nebudou mít ještě vymyšlený poštovní volební, jestli ano, to je za to, to se stane stejně jako v Americe a vyhraje ta levice, jestli bude poštovní volební. Ale já jsem přesvědčený, že na začátku října tento rok zase se to nějak zvedne, nebo oni budou říkat, že se to zvedne a že lidi prý, kdyby šli hlásit, hlasovat, jak do Kauflandu můžou, a kdyby šli na volební síně, že by bylo riziko, že národ se na, nakazí víc, takže počkáme až do 2022. Kamarádi, jestli se v tomto pletu, já budu ten první, který vám všem koupí slivovici. Můžete klidně tady stát v frontu u plota. Dávejte na sebe bacha. Eniki beniky, kliky B, be, abr fabr dominé. Použijte auto od tebe koupil bych, asi ne. Takže ty, Pirátu jeden a vy ostatní, jste všichni pryč. Jo, já si budu potom muset vymyslet lepší pravidla, já vím, že to bylo takové neférové, že jako je podjaté. No, člověk se musí přizpůsobit politice. Od tohohle tady bych každý den koupil použité auto. A i japonské. Co bude pozicí nevíme samozřejmě, ale no. za...